fotbal jsme hráli skoro každý tělocvik, učitele jsme přemlouvali a nechtěli jsme hrát žádný házený a tady to, takže skoro furt fotbal jsme hráli. Taky nějaký turnaj jsme absolvovali a vždycky to bylo o nervy. Tady to bylo hezký, že tam měl jeden tým roztleskávačky. Tak docela mě to zaujalo, že to se asi tak nevidí ještě jako v tomhletom věku. Jsme se přihlásili znova, protože se nám to moc líbilo. Líbilo se nám prostředí a líbila se nám celkově atmosféra. A máme rádi fotbal. Za každého počasí hrajeme fotbal. Já jsem Martin Štoček. Nejvíce mi líbilo, jak jsem hrál, že tady byla, je tady boží ta tělocvična. Že to měl náboj, že ty kluci se snažili a myslím si, že jim to i docela šlo. Vůbec celkově prostě je to fajn.